Strana 57, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. No a my se společně pustíme do Ačka. Vlak výjíždí v 19 hodin 50 minut a do cílové stanice dorazí v 9 hodin 30 minut. Kolik hodin a kolik minut trvá, než vlak dorazí do cílové stanice? No, a já se při řešení budu inspirovat tou ukázkovou slovní úlohou z předešlého videa. Takže vlak vyjíždí 19 hodin 50 minut a do cílové stanice přijíždí v 9 hodin 30 minut. Takže já jsem si tady udělal takovou časovou osu. No a nejdříve tam počítali, kolik minut ještě chybí do první následující celé hodiny. Takže po 19.50 je hodně brzy 20.00, tady je 50 minut, hodina má 60 minut, takže tady chybí ještě 10 minut. 60 minus 50 rovná se 10. Tak a teď to vemu na druhou stranu. Kolik minut je po poslední celé proběhlé hodině? Tak to je 9.00. No a tady je to jasné, to je těchto těch 30 minut. Tak a ten úsek mezi 20.00 a 9.00 rozdělím na dvě části. Na do půlnoci, a přes půlnoc. Takže 21, 22, 23, 24. Takže tady do půlnoci to jsou ještě 4 hodiny. Je půlnoc, 24.00. No a do rána to je jasný, to je tenhle těch 9 hodin. To nemusím ani nějak počítat. Tak, 9 hodin. Tak, a teď to dáme všechno dohromady. 4 hodiny a 9 hodin, to máme 13 hodin a teď k tomu ty minuty, 10 minut, 30 minut, máme 40 minut. Takže tenhle ten vlak, to bude minimálně mezinárodní rychlík, protože takhle dlouho nic jiného jezdit nemůže. Jede 13 hodin 40 minut, mám pravdu? No, tady to udělali trošku matematicky. Jo, 13 hodin 40 minut je výsledek bezvadný. No a vy si nyní přerušte video a pokuste se vyřešit to B. Tak se dejte do práce. Tak, jak se vám to povedlo? Na to B si vezmu jinou pastelku. Přečteme si ho každý večer usínám ve čtvrt na deset a vstávám deset minut po sedmé. Kolik hodin a kolik minut prospím za sedm dní. Aha, takže pozor, než se dostanu k sedmi dnům, tak musím vyřešit, kolik budu spát jeden den. Takže to udělám podobným způsobem jako předtím. Takže v kolik, že to stávám? Ve čtvrt na deset. Jo, vstávám, usínám, usínám. Takže večer, ne? Takže ještě jednou, usínám ve čtvrt na deset. Co to je čtvrt na deset? To je 21 hodin 15 minut. A teďka teprve budu vstávat. 10 minut po sedmé, to máme 7 hodin 10 minut. Tak. A jak to máme tady? Nejbližší celá hodina je 22.00, takže do 60 mně chybí 45 minut. Tady od 7.00 hodiny, to je jasné, to je 10 minut. No a teďka od 22.00 do 7.00, dvě hodiny do půlnoci, a 7 hodin po půlnoci rovná se celých 9 hodin 45 plus 10 55 minut. Tak to máme, trochu si posunu stránku, kolik jsme, kolik prospal za jeden den. Takže ještě 9 hodin 55 minut. No, jenže my chceme sedm dní. To je krát sedm. No a tohle to násobit. Tohle bych chtělo převést na minuty. Takže jak jenom na minuty. Takže jak to uděláme? Hodiny na minuty. 9 x 60, jedna hodina má 60 minut. 9 x 6 rovná se 54, takže 540. No a k tomu ještě 55 minut, takže to máme 500, já to tady ještě napíšu, plus 55, 595 minut. No ale 595 minut. My chceme ale 7 dní. Takže tohle to 7 krát. No a tady někde bokem bychom si mohli vypočítat, tohle to z hlavy nedám. Takže 595 krát 7. No, chce to pravítečko, tak šup, kam pak nám přiskočilo pravítko, tam někde nahoru, takže já si ho zase sundám. Sjedeme dolů a potrhneme si tenhle, ten příklad a budeme počítat. 7 x 5 rovná se 35, pětku napíšeme, trojku přičteme. 7 x 9 63 a 3 60.

a minuty, protože takhle to si nedovedu představit, kolik, to, kolik prospíme za těch sedm dní. Takže hodina má 60 minut, tak to vydělíme 60. Tak, 4 nemůžu, 41 nemůžu, takhle. To už bych nějakým způsobem mohl. No a to 42, to je to 6 krát. 6 krát 0 rovná se 0.

Celých hodin a 25 minut prospí tenhle ten člověk, který chodí spát 21.15 a vstává v 7.10. Počítali jsme správně, podíváme se na řešení, trošku jinak vypočítané, no, stejné, ale jde nám o výsledek 69 hodin 25 minut. Tak tohle bylo trošku víc počítání, doufám, že jste se s tím popasovali.